Jety, mám pro tebe challenge. Znáš ne. Písničku od Iza, Zdá se mi o tobě sen? Znám, no to je nějaký ten trend. Yes. Udělej na to vánoční song. Okay, tak jdem na to. Už máš nějakou představu, jak to uděláš? Něco málo mám v hlavě, no, uvidíme. Okay, těším se. Tak pouštěj. Jestli chcete vydat plnou verzi, napište do komentářů Sladký mámení. Okay, pište prosím.